Všechno to začalo tak, že jsem chtěla být jako malá herečka. Takže jsem brala mamce kameru a natáčela jsem se na ní. To je moje rozárie. Rozárka. Říká mi tam, tohle je rozárka. Abyste to trochu rozuměli. A potom jsem na to nějak zapomněla a řekla jsem si, že bych mohla jít na kadeřnici, že by mě to mohlo bavit se starat o lidi a o jejich vlasy. Baví mě hrozně moc stříhat lidi a dělat je šťastnými a vidět ty usměvavé tvářičky, že mají radost z toho, co jsem jim udělala. Takže rozhodně bych se tím dokázala bych si představit, že bych se tím živila. Ještě mám v plánu jít na nástavbu, takže 2 roky ještě budu takhle studovat, skončí to maturitou a potom jsem přemýšlela, že bych zkusila jenom ze zvědavosti, jestli bych to zvládla přijímačky na damu. I když všichni mý 3 bráchové mají vystudované školy, tak se věnují včelařství, které máme už po 3. generaci. Občas jim s něčím pomůžu, jakože třeba jedu s nima na různé akce, ale do budoucna se v tom moc nevidím. Jak jsme rodinný, tak nás je na to víc, takže to máme jakože... Až takový středověk nejsme. Mám 3 sourozence ještě. No, tak a všichni dělají dobře? Všichni, Martička je nejmladší, ta nám tady takhle občas pomáhá, včely nemá. Tak já nejčastěji uklízím provozovnu nebo etiketuju sklenice. Svíčky, že jo, taky děláme, takže nalívám ty svíčky a pomáhám prostě celkově, co je zrovna potřeba. S jedním jsem právě tady v Miroslavi na trzích a prodáváme tady naše produkty, jako jsou ovocné medy, C-med, chili med a medovinu. Teďka se lidi hodně poslední dobou koukají na to, co do sebe, jaký potraviny do sebe dávají, co jí. A ani už i třeba nějakou tu větší korunu za to utratí, než by šli po slevách. Vlastně dědeček, který byl první generace, jak jste si četl, tak on byl stárek v Mlejně v Šaldorském. Pavel vybíral, no. Takže dědeček jakoby s tím začal a já jsem taky se vyučil mlynářem a byl jsem i nějakou dobu tady v Česku, nějakou dobu i v Rakousku, ne? Ale potom jsem se dal na full time jako tady na tohle. Tak jo, děkuji. Taky děkujem, ať chutná. Vyrůstám ve víře od malička. Už jsem se narodila do křesťanské rodiny. Mamka a taťka vždycky věřili v Boha a vždycky nás k tomu vedli. Lidé si často myslí, že mě mají přečtenou, že chodím si užívat každý víkend a nemám žádné ambice ani sny, ale to všechno je zvenku. Pravdou je, že jsem se snažila být dokonalá a zapadnout, být jiná a stejná jako oni. Ale ta dokonalost potom ničila mě samo. Čím dál tím víc jsem se potom ztrácela v mém životě, neměla žádný směr, ani ty cíle a sny. Prostě jsem hlavně nechtěla ani chodit do kostela, nevěděla jsem vůbec, co chci a tak. Do kostela jsem chodila oklikou, aby mě děti neviděly a nesmály se mi, i když možná je to ani nezajímalo, ale já jsem prostě nechtěla aby mě viděli. Bylo to tak nějak pro mě jakoby samozřejmé chodit do kostela a být vzorná a snažit se a být prostě dokonalá. Vždycky mamka chtěla, abych byla hrozně moc dokonalá. Nebo si stoupni dopředu, ty stojíš za varhanama určitě. Kdo stojí, Sára? Stále do sebe myslím. A kde jste stáli? Na které straně? Dole nahoře nebo dole? No nahoře. Vedle sebe. Kde? Za varhanama Za nebo před? varhanama. No to je chyba, protože je strašně slyšet Lukáš. Neskutečně. Ale tak však oni zpívají každý den, tak ať jdou slyšet. Ne, to My ne. jsme hezky. Jak když je to sbor, tak máte být slyšet holky. Tam nebyla slyšet, ty byl Lukáš, ale moc taky neslyším. No. Sáru. Potom Lidunku a tebe ne. Dobře. Ale já jsem prostě nebyla, byla trošku možná i zpomalená, jakože fakt. Potom mi mamka říká, že v 7. třídě se to nějak prolomilo a už jsem byla jakože nějaká normální. Ale v té době jsem byla tak moc normální, že mě vůbec nebavilo chodit do kostela a spíš jsem sem chodila za trest a že musím a že to nejde jinak, než sem nechodit. Prostě to je nejhorší, chodit jen tak do kostela a říkat si, že musím.
Vůbec jsem nedávala pozor. Seděla jsem tady a přemýšlela jsem úplně nad něčím jiným. Byla jsem prostě ve svém světě. Ale pak jsem našla doma jednu knížku a prostě mi to celý převrátilo, to moje vidění, že se za to mám stydět. Občas mám pocit, že se mi to i teď vrací, že se stydím trošku. Ale pořád vím, že vlastně na tom tak nezáleží. A víra mi prostě dává směr, i když pořád nevím, jestli jdu tím správným směrem. Podle mě vždycky v životě potřebuješ něco hledat, protože když nebudeš hledat, tak co potom v životě jakoby dělat? Jak úžasná